Dobrý den. Dnes pro vás máme v nabídce další byt. Tentokrát se jedná o byt v brněnských Malomířicích v ulici Těsná. Byt má 6 bytových jednotek a je vhodný pro klidné rodinné bydlení. Pojďte se s námi na něj podívat. Byt s dispozicí 2+1 o výměře 57 metrů čtverečních se nachází ve druhém patře cihlového bytového domu. Před zahrádky vejdeme společnou chodbou do druhého patra ke dveřím bytu. Vstupními dveřmi vejdeme do předsíně. Vpravo z předsíně je vchod do kuchyně o velikosti 11 metrů čtverečních, která je připravená pro vystavbu nové kuchyňské linky. Z okna kuchyně je krásný výhled na společnou zahradu. Z předsíně vstupujeme také do koupelny se sprchovým koutem a WC. Vlevo od vchodu do bytu jsou dveře do obývacího pokoje o velikosti 16 metrů čtverečních. Odtud pokračujeme do ložnice o výměře 15 metrů čtverečních. Okna z obýváku a ložnice jsou směřována do slepé ulice Těsná, dům je poslední v ulici. Byt je po celkové rekonstrukci. Má novou koupelnu, nová plastová okna. V ložnici i v obývacím pokoji jsou koberce, chodba a koupelna má dlažbu a v kuchyni je laminátová plovoucí podlaha. Ohřev teplé vody a topení zajišťuje plynový kotel Junkers, v kuchyni je také připravena přípojka na plynový sporák. Součástí bytu je i společná zahrada, kterou oceníte, pokud máte malé děti nebo si jen v klidu budete chtít s přáteli dopřát posezení v zelení a grilování. K dispozici je i vlastní sklep o velikosti 6 metrů čtverečních. Městská část Maloměřice leží na severovýchodním okraji města Brna po obou březích řeky Svitavy a je vstupní branou do nejjižnější části chráněné krajinné oblasti Moravský kras. Klidná příroda v okolí řeky Svitavy poskytuje prostor pro procházky i posezení. Okraje městské části vede městský okruh, po kterém směřují do Maloměřic autobusové linky. Do Maloměřice dostanete i tramvají, je tak plně zajištěná městská doprava. Byt je vhodný buď jako dobrá investiční příležitost na budoucí pronájem nebo pro bydlení až dvou osob nebo mladé rodiny. Pokud vás videoprohlídka tohoto bytu zaujala a byli byste rádi, kdyby vám v budoucnu říkal pane nebo paní, neváhejte nás kontaktovat. Rádi se s vámi osobně potkáme na prohlídkách. Těšíme se na vás.